Tak, dobrý den, dneska bychom se podívali na to, jak na této krásné žábě vlastně nechat červené pouze to oko nebo jakoukoliv část, kterou chcete. Takže to černobílé fotky budeme chtít vložit nějaký barevný prvek. Použijeme k tomu tady ten program, který se jmenuje GIMP. Tak, začneme tím, že si zduplikujeme vrstvu, v které je žába. Jednoduše klikneme pravým tlačítkem, zvolíme duplikovat vrstvu. Já si vrstvu hnedka pojmenuji, zase kliknu pravým tlačítkem, mám upravit vlastnosti vrstvy, můžu si ji přejmenovat. Tak tu první přejmenuji jako černá, druhou přejmenuji jako barevná. Tak. Z vrchní vrstvy musím teda udělat černobílou. Tak, nejjednodušší způsob, jak udělat fotografii černobílou, je zvolit barvy, obarvit a si to stáhnout na nejmenší. Takže vrchní vrstva je černobílá, spodní je barevná. Teď už je to vlastně strašně jednoduchý. Klikneme na tu černou vrstvu, pravým tlačítkem vybereme přidat masku vrstvy, bílou úplným krytím přidáme. Teď se nám tady objevil takový malý další obdélníček, a teďka už stačí říct štětec, vybrat si velikost, jakou chceme a mít černou barvu na bílé pozadí. A jakmile začneme kreslit, víte, že část se začne vybarvovat. Můžeme si všimnout, že tady v té masce se nám tvoří vlastně takový záznam toho, kdy kreslíme. Takže já chci tohle, aby bylo barevný, a třeba prstíky. Tak, no. A kdyby se stalo a něco se mi nepovedlo a omylem nebo jsem čmárnul vedle a víte, že jsem teďka vybarvil list, tak jak to napravit, tak buď samozřejmě tlačítkem zpět, anebo si to všimneme až později. Stačí tady prohodit barvy, pomocí tady toho tlačítka, by byla bílá nahoře a to, co zabarvíme, se nám zase zešedne. No a tak to je asi vše pro dnešek. Doufám, že se vám návod líbil a uděláte si krásnou třeba facebookovou fotku.